Vítejte u dnešního videa. Singapur, dnes jedno z nejbohatších a nejmodernějších měst na světě, má za sebou fascinující cestu, která vedla od skromných počátků jakožto malé rybářské vesnice až k pozici globálního finančního centra. Tento malý městský stát na křižovatce Asie byl v minulosti sužován chudobou, nedostatkem přírodních zdrojů a politickými nejistotami. Přesto se mu podařilo překonat tyto překážky a stát se jedním z největších ekonomických úspěchů 20. století. A nyní se podíváme, jak se to Singapuru povedlo. Tak se pohodlně usaďte a začínáme. Před založením moderního Singapuru v roce 1819 britským guvernérem Sirem Stamfordem Rufflesem byla tato oblast poměrně málo obydlená, kdy život místních lidí závisel hlavně na rybolovu a zemědělství. Lidé zde tedy žili prostým životem, lovili ryby, obdělávali půdu a jejich ostrov, pojmenovaný Singapur, ve světě nikdo neznal. A tomu bylo až do onoho roku 1819, kdy během svých cest na ostrově zastavil britský guvernér Sir Stamford Raffles. V jeho očích Singapur nebyl jen místo pro klidný odpočinek, ale viděl v něm něco víc. Viděl bránu k obchodu, bohatství a prosperitě, protože strategická poloha Singapuru na obchodní trase mezi Indií a Čínou nabízela ohromný potenciál stát se významným obchodním přístavem. Za pomoci místních domorodců zde Sir Raffles založil obchodní přístav a tím začala nová kapitola ostrova. Jak jsem již říkal, velkou výhodou bylo strategické umístění přístavu mezi Indií a Čínou, dvěma mocnými obchodními říšemi, a tak poměrně brzy se Singapur stal důležitým přístavem. Lodě z celého světa sem připlouvaly naložené hedvábím, kořením, čajem a drahocennými látkami. Ostrov, kdysi chudý a zapomenutý, tak začal rozkvétat. Ovšem do toho se vložila druhá světová válka. Japonská vojska vpadla na Singapur a město bylo okupováno. Veškeré obchodní cesty byly uzavřeny a až po válce v roce 1945 se ostrov vrátil pod britskou správu a celé to začalo na novo. Jenomže místní obyvatelé cítili, že nadešel čas změn. Zatoužili po nezávislosti a lepší budoucnosti, což nakonec vedlo ke zřízení samosprávy a v roce 1965, když se Singapur odpojil od Malajzie, stal se nezávislou zemí. Singapur tedy získal nezávislost, ale stál před obrovskými výzvami, především nedostatkem vody, přírodních zdrojů i špatnou infrastrukturou v regionu. Naštěstí ale na post premiéra Singapuru usedl muž jménem Lee Kuan Yew, který měl na svých bedrech náročný úkol, a sice vybudovat z malého městského státu prosperující národ. Byla to nelehká výzva. Země byla chudá, nezaměstnanost vysoká a obyvatelé zoufale potřebovali naději. Lee Kuan Yew se ale nevzdal. Rozhodl, že jedinou cestou kupředu bude vzdělání, disciplína a otevřenost vůči světu. Takže se zaměřili na vytvoření stabilního právního a politického prostředí, čímž přilákali nadnárodní společnosti, které využívaly Singapur jako základnu pro obchod v Asii. Byly zde zavedeny nízké daně a silná podpora infrastruktury, což podnítilo zahraniční kapitál a podpořilo růst průmyslu. Singapur se tak postupně začal stávat přístavem pro obchodníky a průmyslové giganty. Na rozdíl od mnoha jiných zemí Singapur neměl ropu, zlato ani nerostné bohatství, ale měl něco důležitějšího – strategickou polohu, která mu umožňovala stát se křižovatkou světového obchodu. Lee Kuan Yew a jeho tým si uvědomili, že musí investovat do infrastruktury, vzdělání a právního systému, aby se země mohla stát stabilním a spolehlivým partnerem na globální scéně. Byl to dlouhý a náročný proces, kdy Singapur investoval do moderní infrastruktury, budoval přístavy, letiště a silniční sítě. Díky důrazu na disciplínu, efektivnost a minimální korupci se Singapur stal vzorem pro mnoho dalších zemí, kdy prakticky z ničeho vytvořili vše. A zatímco svět sledoval, jak se Singapur rozvíjí, stalo se z něj jedno z nejdůležitějších finančních center na světě.
Banky a finanční instituce zde zřizovaly svá sídla a Singapur se stal domovem mezinárodních konglomerátů a finančníků, kteří využívali právě jeho stabilitu a regulace. Singapur se také stal lídrem v oblasti inovací. S omezenými zdroji vody se rozhodl investovat do odsolování mořské vody a recyklace, což mu umožnilo překonat jeden z největších problémů, kterému čelil. Investoval také do digitální infrastruktury, aby se stal chytrým městem, které je technologicky pokročilé a udržitelné. Dnes je tedy příběh Singapuru příběhem o obrovském úspěchu. Ze skromné rybářské osady vyrostlo město, které je symbolem prosperity a inovací. Je to příběh o odvaze a o tom, že i malý národ může dosáhnout velkých věcí, pokud má správné vedení, vizi a neochvějnou touhu uspět. A tak Singapur, někdejší neznámý ostrov uprostřed moří, dnes září na mapě světa jako jeden z nejbohatších a nejmodernějších států. Děkuji, že jste vydrželi až do konce. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like nebo odběr, aby vám už nic neuniklo. Já se s vámi pro dnešek loučím a vidíme se zase brzy u dalšího videa.